Krásný slunný sobotní večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny zdravím z bunkru a pevně věřím, že jste měli úspěšný den, že se vám všem dařilo, že jste si odpočali a ti z vás, co jste museli do práce, takže alespoň chvilinku jste měli na to, abyste mohli načerpat vitamin D. Ty teploty jdou nahoru a dolů každý den o 12-13 stupňů, tak je to docela zajímavé, ale holci na to budou muset, přátelé, zvyknout. Jdeme na zprávy, je jich poměrně dost. Začneme u našich sousedů na Slovensku, u našich bratrů a sester. Tady Šídlo, což je šéfredaktor Seznam zprávy, tak ten tvrdí, že se vydalo Slovensko na horší cestu, než je normalizace ze 70. let. No, nevím, já si spíš myslím, že by měli se nad sebou zamyslet někteří mainstreamoví redaktoři, poněvadž to, co jsou schopní kolikrát ze sebe vyplodit, tak to normálně nechápu. Ať si Slovensko dělá, co chce, je to v jejich rukách. Já teda osobně musím říct, že jim závidím, protože mají konečně svébytnou vládu, nemají tam chaos, jako tam měli poslední 4 roky, jako my se tady s toho budeme dostávat Bůh ví jak dlouho. A samozřejmě, že národní vlády, ty vadí progresivistům a právě těm uvědomělým správným redaktorům, tak ty budou vadit vždycky. Takže jenom houšť, přátelé, na Slovensku, moc vám to přeju. Jdeme dál. Putin oznámil, že bude skutečně dodávat zbraně do zemí třetího světa, a to z toho důvodu, že my alibisticky říkáme, dodáváme zbraně na Ukrajinu, ale to, jestli útočí na Rusko, nás v podstatě nezajímá a neneseme za to žádnou odpovědnost. Navíc čím dál tím více říkáme, že tam budeme posílat armády, jednotlivé země, nejvíc mě to baví u toho Estonska, protože při tom počtu obyvatel, kolik mají, tak by mě zajímalo, jak ta armáda asi tak bude veliká, co asi tak zmůže. Každopádně je naprosto jasné, že třeba co se týče raketových systémů, a to je další zpráva, která na to váže, tak teďkon Spojené státy americké budou dodávat Patrioty v daleko větší míře než předtím, a dokonce to udělali tak, že zastavili ty dodávky některé do Izraele, jediný, kde teda budou plnit, tak je Tajván, ale ostatním zemím, těm svým kamošům nikoliv, a budou to všechno sypat na Ukrajinu, protože je to prý potřeba, poněvadž Ruská federace ničí ty strategické cíle a tak dále, a je naprosto jasné, že vzhledem k tomu, že Ukrajina je v platební neschopnosti, tak ta výroba, všechno se tam zadrhává, což jako je pochopitelné, na to asi není více co k tomu dodávat. Každopádně myslím si, že to Putin řekl naprosto správně, a s tím se váží ještě další zpráva, a to ta, že pohrozil Jižní Koreji, jestli bude dodávat tanky K2, s kterými hodlá Ukrajina zaútočit na území Ruské federace a na Krymu, tak že to pro ně bude mít následky. Nemluvili o vojenských následcích, já si spíš myslím, že tam bude částečně o ekonomické následky, to je jedna věc, a druhá věc, že podpoří Severní Koreu, což si myslím, že jsme viděli i podepsáním toho obranného paktu. A znovu říkám, to jsou všechno, myslím si, logické, pochopitelné věci ve chvíli, kdy vydáváme embarga, která škodí hlavně nám, no tak Rusko se bude přiklánět těm zemím, kde ta embarga neplatí, to je jedna věc, a druhá věc, že s nimi bude navazovat daleko užší spolupráci. Snad nikdo nečekal, že by to mohlo být jinak. Tak, přátelé, jdeme dál. Představte si, že dokonce i část židovské obce se postavila ve Francii za Marie Le Pen a bude jí volit. Dokonce i jeden z posledních lovců nacistů se přiklonil k národní straně a řekl, že bude volit Le Pen. Ve Francii to velmi vře, jak vidíte, tak to hýbe s eurem, proto. A to je jeden z mnoha ukazatelů, a já říkám nebrat euro, protože teď uvidíte, co to bude za sešup, protože ty volby dopadnou skutečně tak, jako v roce 96 nebo 97, kdy byl Jacques Chirac a nepovedlo se mu to, tak tady si myslím, že to dopadne velmi podobně, akorát, že tam to bylo v obráceném gardu. Ono je třeba si opravdu uvědomit, že Francie byla vždycky hodně levicová, ale to, co tam je teď, to je prostě šílený a
Jestliže i Židé se bojí ultralevicového neomarxismu, zeleného šílenství, tak to už je co říci. Takže já myslím, že ještě to bude veliká jízda a budeme ještě všichni, přátelé, koukat, jak to všechno nakonec dopadne. Jdeme dál, přátelé. Říkal jsem tady před několika měsíci, že Zetro se stěhuje do Indie. Někteří lidé mi to vyvraceli, je to potvrzená informace. Zetro skutečně bude vyrábět v Indii, ale to, co tady zůstane, tak bude taková montovna, takže bez přidané hodnoty. Jo, takže si to asi dovedeme představit. Počkejte, přátelé, chvilku pauzu. Takže skutečně tady zůstane akorát montovna, s tím Zetorem to vypadá velice špatně a to je třeba věc, která mě osobně hrozně vadí, protože to považuji za národní stříbro Československa, Made in Czechoslovakia. To má do dneška obrovský pojem. Jako přátelé, určitě mi dáte zapravdu, ti z vás, co obchodujete třeba ve Spojených státech amerických, tak oni neznají do Czech Republic. Jo, to opravdu zná možná nějaký profesor historie nebo někdo, kdo se zabývá zeměpisem, geografií a tak dále, tak ten možná bude trošku tušit. Jo? Ale jinak tam je to pořád Čechoslovakia a to prostě má obrovské jméno, jako jsme měli fabriky v Mongolsku a tak dále. A tady to je třeba jedna z věcí, kterou vytýkám Václavu Klausovi staršímu, který řekl v 90. letech, my jdeme na západ. My východ nechceme. Nás východní trhy nezajímají. Dneska mluví úplně jinak, jo? Ale tady vidíte, že tohleto je tak fatální chyba, že se to vlastně v podstatě už nedá ani napravit a my tady skutečně zůstaneme maximálně nějakou levnou montovnou bez jakékoliv přidané hodnoty a to je obrovský problém. První šly klavíry, jako podívejte se to, že se vyrábí z překlišky, těm Číňanům je to jedno, ty to nezajímá, jo, ale na druhou stranu jako vidíme, že přicházíme o takovýto jako zlatý český ručičky, jo, to je prostě věc, která už neplatí, bohužel teda, a opravdu tohle pro nás bude mít dalekosáhlé dopady ekonomické, sociální a tak dále. Já myslím, že stačí se podívat to, co se děje v Německu, jo, to Německo absolutně nezvládá tu transformaci, ale vemte si, přátelé, jak je to padlý na hlavu, že to jsme si udělali sami úplně. My jsme si vytyčili tady nesmyslný Green Deal, my jsme si tady dali nějaké nesplnitelné cíle, my jsme se rozhodli, že spasíme svět. Nespasíme vůbec nic, jo, protože Evropa se podílí nějakými 6-7% na celosvětové produkci, pokud s tím začne Čína, Indie, Brazílie, Spojené státy americké, Afrika a tak dále. No tak my se tady můžeme snažit o co chceme. Já to chápu, že to je hezký, já mám taky rád přírodu a podobně, ale tohle je přece úplně padlý na hlavu. Vemte si s těmi emisními povolenkami. Už teďkon je o ně obrovská rvačka a nejvíc jich skoupí Itálie, Francie a s Německem samozřejmě. A pak se tady s tím bude kšeftovat. Je to přece úplně padlý na hlavu. Co pak to nikdo nevidí, jak je to nesmyslný. Já vždycky z toho opravdu úplně žasnu. Další zpráva, ta mě teda vytočila, to jsem sdílel ráno, jak na Telegramu, tak tady v komunitě, tak na Facebooku. A to je ten příšerný článek od jmenovce teda. Vojtěch Dárvík Máca, to je vítěz Czech Press Photo, nebo jak se to jmenuje. On jezdí často na Ukrajinu a podobně a jako to, co tam napsal, že to jsou mýty a legendy o banderovcích a že pluk Azov vůbec nikdy nebyl neonacistický nebo fašistický, tak to opravdu už je skutečně tady padlý na hlavu a já jsem tady na to měl tolik vysílání, ale budu muset znova udělat další vysílání a vysvětlit ty historické konsekvence, protože není prostě možné, aby tady někdo veřejně obhajoval neonacismus, nacismus, fašismus a byl jako úplně v pohodě a nic se mu nestalo. A ještě, jako já chápu, že to někdo napíše jako názor, s tím fakt jako nemám problém, ale mám problém s tím, jakým způsobem je to strukturované, co jsou tam úplně za bláboli a nesmysly. Prosím pěkně, jako Bandera opravdu byl v pobočném táboře Sachsenhausenu cel. Ale on tam byl jako ve fešáckém vězení, když on tam seděl s bývalým rakouským kancléřem a tak dále. Jo, to znamená, to jsou tak jako převrácené věci, které mě vyloženě vždycky dokáží rozčílit. No a poslední, přátelé, je to, co se děje kolem té fakulty. Vy dobře víte, že já jsem před těmi 6 měsíci řekl, že mám úctu k těm pozůstalým a přeživším. To znamená, nechtěl jsem do toho hovořit. Určitě na to bude potřeba udělat video, protože to, co kolem toho je, to je neskutečné, je to obrovská neúcta vůči těm lidem, i těm mrtvým. Jo? A ať mi tady šéfové policie netvrdí, že tam nedošlo k selhání. Já se tady nebavím o těch jednotlivých policistech, o těch pěšácích, ty za to nemohou, ty plní rozkazy. Ale rozhodně by měl okamžitě skončit ministr vnitra,
policejní prezident a další, kdo by měl skončit, tak pražský šéf policie. A ten asi jako jediný hodlá z toho vyvodit nějaké závěry, jinak ty ostatní ty jsou úplně teflonový. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.